Dobré odpoledne, vážení posluchači. Není mým zvykem přerušit čtení jedné knihy, abych ji nahradil publikací jinou. Stalo se to v historii trvání <coughs> Svobodného rádia poprvé. <coughs> Důvodem tohoto činu, tedy přerušení čtení knihy o Januámosi Komenském, mě vedla skutečnost, že jsem spolu s dalšími obviněn z podporování genocidy a popírání. Jedná se o případ Katyně a o pořad z 2.7.2020. Kromě toho jsem obviněn z dalších tří trestných činů. To znamená, že v současné době čelím čtyřem obviněním a dost času trávím tím, že jezdím po výsleších. Jsem přesvědčen o tom, že jsem se nedopustil žádného trestného činu a jsem přesvědčen o tom, že to je jenom policejní zvůle a jenom důkaz toho, kam se naše společnost hrne. Publikace profesora doktora Františka Hájka Důkazy Katinské vznikla v roce 1945. To znamená, že nemůže nikdo tato fakta uvedená očitým světkem a vědcem, který se zúčastnil exhumace, spochybňovat komunistickým zmanipulováním, neboť komunisté se dostali, jak známo, k moci až ve 48. roce. Takže, vážení přátelé, dnes je tady důkazy Katinské, profesor doktor František Hájek, část první. Předneseno zkráceně ve schůzič Spolku českých lékařů v Praze dne 9. července 1945. V prvé polovině dubna, je to první kapitola, pardon, první kapitola. V prvé polovině dubna 1943 přinesli denní listy zprávu, že v lese u Katinu v provincii Smolenské v Sovětském svazu byly nalezeny hromadné hroby popravených polských důstojníků a počet důstojníků byl udáván na 12 000. Koncem dubna 1943 mi oznámilo ministerstvo vnitra, že z rozkazu říšského protektora mám odjeti do Berlína a zúčastnití se se členy Komise profesorů soudního lékařství různých národů prohlídky objevených hrobů. Úkol ten byl mi nejvýš nepříjemný. Věděl jsem, že nebudu moci pronést vlastního mínění a že budu nucen podepsat i vše, co mi k podpisu předloží. Němcům nemohlo jít o nic jiného než o propagandu. Nebylo myslitelno že by Němci, kteří o sobě prohlašovali, že jsou povýšené rasy, že mají vyšší kulturu, že jsou nejen oprávněni, ale i povinni vésti ostatní národy, žádali snad nějaký posudek od tak obyčejných plenklerů, jako jsem já. Zajisté neměli čisté svědomí. Také jsem nechtěl a nemohl pomáhat Němcům dokazovat že Rusové jsou vrahové. Chtěl jsem se tedy omluvit i nemocí, ale ministerstvo vnitra mi odpovědělo, že bych byl okamžitě určitě zatčen, případně s celou rodinou, poněvadž by se má omluva vykládala jako sabotáž rozkazu Reichsprotektorova. Radil jsem se tedy ještě s předními úředníky ministerstva školství, jemuž jsem jako univerzitní profesor podléhal, ale porada vyzněla v ten smysl, že není jiného východiska, nežli jeti. I moji přátelé mi radili, abych jel, že se aspoň doví o Katinu pravdu a nabízejí mi po válce svá svědectví o mém chování. Odjel jsem tedy dne 27. 7. dubna 1943 do Berlína a večer v hotelu Adlon na Unter den Linden sešli se všichni členové komise. Členy komise tehdy byly za Belgii, doktor Spellers, řádný profesor očního lékařství z univerzity v Chentu, za Bulharsko doktor Markov, docent soudního lékařství a kriminalistiky na univerzitě v Sofii, za Dánsko doktor Tramsen pro sektor ústavu pro soudní lékařství v Kodani, za Finsko doktor Saxén, žádný profesor patologické anatomie na univerzitě v Helsinkách, za Itálii doktor Palmieri, řádný profesor soudního lékařství a kriminalistiky na univerzitě v Neapoli, za Charvátsko doktor Miloslavič, řádný profesor soudního lékařství a kriminalistiky na univerzitě v Záhřebu. Dále za Holandsko doktor de Burlet, řádný profesor anatomie na univerzitě v Gröningenu. Za Rumunsko doktor Birkl, soudní lékař Rumunské, Rumunského ministerstva spravedlnosti a první asistent Ústavu pro soudní lékařství a kriminalistiku na Univerzitě v Bukurešti. Za Švýcarsko doktor Navil, řádný profesor soudního lékařství na Univerzitě v Ženevě. Za Slovensko doktor Šubík, řádný profesor patologické anatomie na Univerzitě v Bratislavě a přednosta státního zdravotnictví na Slovensku. Za Maďarsko doktor Oršoš, řádný profesor soudního lékařství a kriminalistiky na Univerzitě v Budapešti. Za Francii profesor Kostodet, z Paříže jen však výslovně prohlásil, že z nařízení francouzské vlády má být pouze divákem a nemá se zúčastnit žádných prací a protokoly nepodepisovati za Španělsko profesor Pika z Madridu, jenž však po příletu do Berlína onemocněl a nemohl se další cesty zúčastnit. <kly> Ve středu, dne 28. dubna 1943 ráno, jsme odletěli z Templhovského letiště přes Varšavu, kde byla dvouhodinová polední přestávka do Smolenska, kde jsme o páté hodině přistáli na letišti a byli ubytováni v hotelu Molochov. Následujícího dne odjeli jsme autokarem do Katýnského lesa, kde štábní lékař, profesor soudního lékařství ve Vratislavi, doktor Bůc, který byl pověřen velitelství v německé brané moci vedením vykopávek, ukázal nám všechny hroby, exhumované již mrtvoly, dokumenty umrtvou nalezené a v naší příležitosti provedl jednu pitvu. Do našeho příchodu bylo z hrobu vyneseno 982 mrtvol, z nich bylo 58 pitváno, u ostatních provedena jen zevní prohlídka. Druhého dne, to je v pátek dne 13. dubna 1943, bylo námi pitváno 9 mrtvol bylo dovoleno vybrat si mrtvolu z kterékoliv jámy a proto jsem si dal vynést dvě mrtvoly z jámy sedmé. Mrtvolí ty neměly na ramenou důstojnických odznaků a tak jsem soudil, že jde o prosté vojiny. Ovšem, jak bylo zjištěno, u některých mrtvol byly důstojnické odznaky nalezeny v kapsách, takže není vyloučeno, že šlo též o důstojníky. V šatech jedné mrtvoly nalezl jsem ruské noviny Gloss z 22. dubna 1940. Obě mnou pitvané mrtvoly měly střelné rány v týle, které byly vypálené z bezprostřední blízkosti. U obou šlo o průstřel. Večer toho dne byl sepsán protokol, který stylizovali profesor Bůh z Bratislavy a profesor Orsoš z Budapešti, jehož nejzávažnějším Bodem byl úsudek, že mrtvoly polských důstojníků jsou v hroběch požbeny asi tři roky. Z toho vyplývalo, že byly požbeny na jaře 1940, tedy v době, kdy ještě nebylo války německo-ruské a Němci neměli Katyn dosud obsazený. Pachatelem vražd museli být tedy sovětské úřady. Sovětské úřady odmítly dne 16. dubna 1943 tvrzení Němců jako boha pustou lež a poněvadž v německých zprávách se mluvilo o vesnici Gnězdová, kde byly archeologické vykopávky známé pod jménem Hroby Gnězdovské, soudili, že Němci tento fakt úmyslně zamlčují a používají k propagandě proti Sovětům. Když se později Rusové Katinu opět zmocnili, vyslali 23. září 1943 k proskoumání hrobů rovněž komisy, ve které byly V. J. Prozorovský, hlavní soudní lékařský znalec a ředitel státního vědeckého a výstavního ústavu, výzkumného ústavu soudního lékařství při Lidovém komisariátu zdravotnictva SSR, Doktor V.M. M. profesor soudního lékařství na 2. Moskevském, Moskevském státním lékařském ústavu. Doktor D.N. N. Rybiropajev, profesor patologické anatomie. Doktor P. V. Semenovský, vedoucí vědecký pracovník tanatologického oddělení státního vědeckého výzkumného ústavu soudního lékařství při Lidovém komisariátu zdravotnictví Sovětského svazu. Docentka M.D. Švajkovová, vedoucí vědecká pracovnice Soudního chemického oddělení státního vědeckého výzkumu, Ústavu soudního lékařství při Lidovém komisariátu zdravotnictva Sovětského svazu. Nikolský, hlavní soudní lékařský znalec při vojsku západní fronty a major lékařské služby. Busejedov, kapitán lékařské služby a soudní lékařský znalec. Subotin, major lékařské služby a ředitel patologicko-anatomické laboratoře. Oglobin, major lékařské služby. Sadikov, nadporučík lékařské služby. Puškarevová, nadporučík lékařské služby. Předsedou této komise byl člen Akademie věd NN Burděnko se svými spolupracovníky. Tato komise zjistila, že před obsazením Smolenska a západních okresů německým vojskem pracovali polští váleční zajatci, důstojníci i muži na stavbě a upravování silnic a že podle svědeckých výpovědí náčelníka polského zajateckého tábora majora Větošníkova a inženýra Ivanova nemohli býti tyto zajatci, pro nedostatek vagónů a jiné obtíže v čas evakuování a že tedy zajatí Poláci i část stráže a úředníků tábora upadla do německého zajetí. Komise vyslechla celou velkou řadu svědků a provedla v době od 16. do 23. ledna 1944 exumaci 9, 925 mrtvol, a srovnala nález na mrtvolách v lese Katinském s nálezy ve hrobech v jiných místech okresu Smolenského, jako v Gedeonovce, Magalensčině, Readovce, v Krásném boru a konstatovala, že pohřbení mrtvol polských zajaců v Katinském lese bylo provedeno asi před dvěma lety, to je mezi zářím a prosincem 1941. Mezi usneseními obou komisí je podstatný rozdíl a proto pokládám za svou povinnost, abych přednesl své zkušenosti nyní, v době, kdy se již o věci může volně mluvit. Snad někdo namítne, že moje úvaha nemá také významu, poněvadž z vděčnosti k Rusům, kteří náš národ osvobodili, nemohu jinak mluvit. Mně však jde o to, aby historik, který by chtěl ukázku otázku katinskou řešití měl podklad v důvodech, které uvedu. Kdybych mlčel, zdálo by se, že souhlasím s němci a že tedy trvám na svém podpisu. To je na tom, že popravy polských důstojníků byly provedeny na jaře roku 1940. Okolnosti, jich jsem sám nebyl přímým světkem, čerpám ze spisu amtliches Material zum Massenmorde von Katyn v roce 1943 zařazeného do tzv. Bílé knihy. Spis vydala německá informační kancelář na návrh německého ministerstva zahraničí v roce 1943. Jak byly hroby objeveny? O tom podle německé úřední zprávy je směrodatnou výpověď Rusa Parfeona Kiseljeva, 72. letého rolníka z nedaleké vesnici, vesničky Kozigóra, který udál asi deset let bylo, v Katinsk... bylo Katinského lesa, v něm se nalézá zámek, používáno jako sanatoria pro vyšší úředníky NKVD. Celý les byl oplocen osnatným drátem do výše dvou metrů a střežen ozbrojenou stráží. Cizím osobám byl přístup do lesa úplně zakázán. Z úředníků jsem neznal nikoho, Znal jsem jen domovníka Romana Sergejeviče. Na jaře 1940, asi po čtyřech a pět týdnů, jezdila denně tři až čtyři nákladní auta, naložená lidmi do lesa a tam byli prý lidé od členů NKVD zastřeleni. Vozy byly uzavřené, takže nikdo nemohl vidět, co je v nich. Jednoho dne, když jsem byl na nádraží v Gnězdové, viděl jsem, jak ze železničních vagonů přestupují do vozů, které jsem od dřívějška znal muži a jak jedou směrem k lesu. Co se s muži stalo, nemohu říci, neboť se nikdo neodvážil do jejich blízkosti, ale střílení a křiky mužských hlasů jsem slyšel až do svého bytu a proto se domnívám, že tito muži byli zastřeleni. V okolí nebylo žádným tajemstvím, že, to byli, že tu byli od NKVD zastřeleni Poláci lidé vypravovali, že šlo asi o 10 tisíc Poláků. Když byl Katyn obsazen Němci, šel jsem do lesa, ale mrtvol jsem nenalezl. Nýbrž jen několik nahozených pahorků a proto mne napadlo, že by mrtvoli mohli být pod pahorky. V létě 1942 byli u německé jednotky v Gnězdové zaměstnáni Poláci. Jednoho dne přišlo deset Poláků ke mně a prosilo mne, abych jim ukázal, kde leží jejich krajané. Dovedl jsem je do lesa a ukázal jim pahorky. Poláci mě prosili, abych jim zapůjčil lopatu a motiku, což jsem učinil. Asi za hodinu se vrátili zrušení a nadávali na NKVD. Prohlásili, že v jednom pahorku nalezli mrtvoli. Postavili na pahorcích březové kříže. Potud výpověď Kiseljevova. Německá tajná policie se prý o nálezu mrtvou dozvěděla teprve v únoru 1943 a pokusný výkop na jednom pahorku ukázal, že jde skutečně o hromadný hrob. Se systematickým vykopáváním byl započato teprve v dubnu, kdy počasí výkop dovolilo. O Katinském lese možno uvést. Jedeme-li po silnici ze Smolenska do Vitebska, tu ve vzdálenosti 14 km od Smolenska, se nalézá vesnice a železniční stanice Gnězdová, kde vystupovali polští důstojníci podle Kyselieva z vlaků a kde byly oni zmíněné archeologické vykopávky. Odtud, ve vzdálenosti 2 km před obcí Katinem, nalézá se vlevo mezi silnicí a Dněprem borový lesík se stromy tloušky 10 až 20 cm, kterým vede od silnice lehce klikatá cesta délky asi 300 metrů, končící na konci lesíku u zámku nad Dněprem. Vedle zámku stojí garáž a jeden obytný dům. Ve vzdálenosti asi 100 metrů od silnice po pravé straně této cesty bylo odkryto sedm hromadných hrobů blízko u sebe uložených a po levé straně byly čtyři hromadné hroby. V sedmi hrobech po pravé straně byly mrtvoly polských důstojníků. Ve třech hrobech po levé straně byly osoby civilní a ve zbývajícím rovněž polští důstojníci. Tento hrob byl objeven až po 1. červnu 1943 a nebyl námi prohlédnut. Hroby byly očíslovány čísly na pravé straně 1 až 7, na levé straně 8 až 11. Hrob označený číslem 1 byl největší a byl tvaru L. Delší rameno tohoto L bylo 26 metrů, kratší 16 metrů dlouhé, šířka na jedné straně 5,5 ,5 metru, na druhé 8 metrů. Ložní plocha obnášela 253 čtverečních metrů. Ostatní hroby byly menší o ložných plochách 11, 21, 21, 13,5, 48, 22,5 čtverečních metrů, Úhrnem tedy 478 čtverečních metrů. Hroby byly průměrně 2,3 metrů, metrů hluboké a nad mrtvolami navrstvený písek měřil průměrně 1,5 metru. Navrstvený písek vyčníval asi 1 metr nad okolí, takže vrstva mrtvol činila asi metrů, 1,30 metru 130 cm. Mrtvoly byly na dvou místech systematicky pokládány hlavami ke stěně jámy, většinou však ležely bez ladu a skladu tak, jak byly do hrobu házeny, obyčejně obličejem dolů. Následkem tlaku písku byly značně oploštělé. Jak velké bylo asi množství mrtvol? Jestliže jedna mrtvola potřebovala při svém smáčknutí asi půl metru ložné plochy, bylo tedy úhrnem na všech ložných plochách do hromadných hrobů 950 mrtvol při výšce vrstvy 130 cm nemohlo být v jednotlivých vrstech více než asi 7 až 8, což by odpovídalo množství 7 tisíc mrtvol. Připočteme-li mrtvoli v jámě 8, pak počet popravených polských důstojníků dosahuje asi čísla 8 tisíc. Připočteme-li ještě popravené civilní osoby ve třech samostatných jamách, kde byly muži i ženy, pak počet všech mrtvol v katinském lese mohl skutečně činit i asi 12 000. Bílá kniha uvádí, že do 3. června 1943, kdy byly prohlídky mrtvo zastaveny, bylo vytaženo z hrobů 4143 mrtvol a po prohlídce opět pohřbeno. Zjištěno bylo dva generálové, 12 plukovníků 50 podplukovníků, 165 majerů, majorů, 440 kapitánů, 552 nadporučíků, 930 poručíků, 146 lékařů, 10 zvěrolékařů a 1 polní kurát. Ostatní byli příslušníci polské armády, jejich stupeň šarže se nedal zjistit. Mezi nimi obyčejní vojáci bez, sarži, bez šarží a 221 civilistů. Mrtvoli v horních vrstvách byli na místech šatem nekrytých, místy částečně již na povrchu rozpadlé, takže někde chyběly rty, měkké pokrývky na lepce i rukou a oči byly zapadlé. Mrtvoli ze spodních vrstev, zvláště z hrubu číslo 5, kam zasahovala spodní voda, měli známky adipociru, ale adipocir zasahoval jen do podkožního vaziva. Svalstvo udrželo svou barvu a také vnitřní orgány nebyly adipocirované. Veškeré části oděvu byly prosáklé tukovými látkami. Na vysokých botách četných mrtvol byla uložena vrstva asi 1 mm silná adipocirovaných hmot. Mrtvoli byly tedy různého stupně rozkladu, což bylo zaviněno jejich vzájemnou polohou. V horních vrstvách byly spíše poněkud zaschlé, v dolních a středních mírně adipocirované. Mrtvoly v horních vrstvách byly dosti volné, ale ve spodních byly navzájem slepeny zhuštěnými mrtvolnými tekutinami, které z horních vrstev stékaly do vrstev spodních. Všechny námi prohlednuté mrtvoly měly střelné lány v zátilku, toliko jedna měla střelnou ránu do čela. Projektily byly většinou nalezeny v, čelní, v kosti čelní, u některých to průstřel. Rány byly vypáleny z bezprostřední blízkosti, krátkou ruční zbraní, ráže 7,65. Značný počet mrtvol měl ruce svázané na zádech motouzem, některé mrtvoly, zvláště z robu číslo 5, jež měly rovněž střelnou ránu v záhlaví, měly plášť přetažený přes hlavu a prostor mezi pláštěm a hlavou měly vyplněný pilinami. Tyto obaly hlavy byly na krku přitaženy provazem. Jaký účel tím byl sledován, těžko říci. Snad, aby byla znemožněna oprava, obrana, snad, poněvadž bylo silně omezeno dýchání, tudíž to byly známky mučení. Kapitola 2. Po tomto úvodu a popisu místa a naleziště přikročím nyní k vlastnímu posouzení celého případu v následujících 13 bodech. Bod první. Jaké byly výpovědi svědků? Svědek Kryvozerčev, 27-letý vrtač, udal, že pozoroval březnu a v dubnu 1940 denně 3 až 4 vlaky se třemi až čtyřmi vagóny přijíždětí ze Smolenska. Okna vozů byla zamřížovaná, vozy byly odstaveny na nádraží v Gnězdové. Jeho sestra prjmu vypravovala, že z ostavených vozů přestupovali do uzavřených nákladních automobilů Polští vojáci, civilisté a několik duchovních. Sám to neviděl. Sám pozoroval, že 17. nebo 18. dubna 1940 jelo asi 10 nákladních vozů vysoko naložených kufry, ručními taškami, pitlíky s prádlem a plášti z lesa Katinského na Smolensk. Nákladní auta nebyla provázena čekisty. Není bez významu, že jeho sestra nebyla slyšena, ačkoliv přestupování viděla. Svědek Zacharov, 40-letý posunovač ve Smolensku, udal, že v březnu 1940 přijeli z Tambovského okrsku nákladní vlaky, které měly připojeny pět 6 velkých pulmanových vozů pro trestance. Z toho byly dva až tři vozy na rampě ve Smolensku odstaveny, kdežto zbytek byl dirigován do stanice Gnězdová. Od průvodčích vraků se dozvěděl, že zajatci pochází z Kozelska, kde prý je velký klášter a ještě mnoho tisíc zajaců. Jako rozstřídovač měl příležitost viděti, že z vozů byly lidé dopravováni do nákladních aut s plachtami a auta potom odjela po silnici směrem na Gnězdovo. Zajatci měli ponejvíce polské uniformy a byli z velké části důstojníky mezi civilisty nalezl jen ojedinělé duchovní. Žen nebylo. Jak si přesně pamatuje, toto vykládání trvalo 28 dnů. Jeho úlohou bylo, aby prohlédl prázdné vagony, přičemž viděl, že vozy mají 10 cel, které normálně mohly pojmout 6 osob, ale jak od průvočích zvěděl, bylo do jedné cely namačkáno 18 až 20 lidí. Do všech vozů nenahlédl, ale pokud nahlédl, nalézal vždy dvě až, dva až tři duchovní. Měli dlouhé kabáty. Bylo mu řečeno, že to jsou polští duchovní. Tento svědek, který tvrdí, že přestupování se dělo většinou ve Smolensku, kdežto jiní svědkové tvrdí, že se to dělo v Gnězdové. Svědek Silvestrov, 43 roku starý pomocný dělník, udal, že v Dubnu a Květnu 1940 na nádraží v Gnězdové, v jehož blízkosti bydlel, jsou odstavovány trestanecké vagony, z nichž byly překládáni lidé do připravených nákladních aut a pak odváženi. Večer, když šel domů, šel častěji do blízkosti vykládacího místa a pozoroval, že za dozoru NKVD jsou dopravováni z vagonů muži do připravených velkých nákladních aut, jež byla kryta a všeobecně známa pod jménem Černí krkavci. Vždy tam stála tři taková auta a jedno nákladní auto. Mužům vystupujícím z vagónu bylo ruční zavazadlo odňato a hozeno do nákladního auta, kdežto muži museli do krytých vozů. Když byly vozy plny, odjeli směrem ke Katinu. Po 20-25 minutách přijela kolona zpět a celý pochod se znovu opakoval. Při jízdě kolem něho mohl častěji pozorovat, že v jedoucím oso osobním voze seděli muži snad od etkvd, s typicky židovskými obličeji. Překládání dělo se nejvíce večer nebo v noci. Že up byl též v noci, mohl zjistit, protože jeho tédejší obilí se nalézalo bezprostředně u silnice, a podle jeho odhadu jela kolona vždy asi desetkrát v dubnu a v květnu asi po čtyři týdny. Poněvadž se nikdo nesměl zdržovat u vykládacího místa, mohl ze vzdálenosti asi 50 metrů, odkud konal svá pozorování, viděti, že šlo hlavně o osoby v uniformách, snad o důstojníky, ale byli mezi nimi i civilisté. Mezi civilisty byly i starší osoby, ojedinělé s berlemi. Ženy s nimi nebyly poněvadž uniformy neznal, nemohl určitě národnost. Kolující pověsti nebyly jednotné. Jedni tvrdili, že to jsou Poláci, jiní, že to jsou Finové. Podle pověstí byli zajatci dopravováni k takzvanému rekreačnímu domu kolektivů, asi 4 km vzdálenému, a tam byli zastřeleni. To se také domníval, poněvadž v době těchto transportů bylo zakázáno v okolí tohoto domu sbírání hub. Obyvatelé vesnice, kteří o těchto událostech věděli, střežili se projevití své domněnky. Ve výpovědi tohoto svědka je plno rozporů. Jiní světkové udávali, že lesík byl ohražen dvoumetrovým vysokým drátem, že byl střežen ozbrojenou stráží a nikdo neměl do něho přístupu. Tento svědek tvrdí, že v okolí zámku se nesměly v ony dny sbírat houby. Ostatně je těžko věřiti, že by v Dubnu nebo v Květnu v těchto místech rostly houby. Také je nepravděpodobné, že by ve vzdálenosti 50 metrů večer nebo v noci mohl rozpoznati typicky židovské obličeje. Svědek Andrejev, 26 letý zámešník, pozoroval, že v březnu a v dubnu 1940 přijížděli na nádraží v Gnězdové denně tři až čtyři vlaky a v nich byly dva až tři vozy pro trestance. Z těchto vozů byli vojáci i civilisté překládáni do nákladních aut a odváženi směrem ke Katynu. Znal šoféra Rasuvajeva, který řídil jeden vůz z černých krkavců a kteří, který byl při postupu Němců evakuován. Viděl, že v každém nákladním voze byli dva až tři civilisté, které poznal podle klobouků. Svědek Glézer, Němec, nadporučík bývalé polské armády, udal, že mezi 20. březnem a 9. květnem odjelo ze zajateckých táborů asi 30 transportů vždy po 80 až 120 lidech nákladními auty na překládací nádraží v Kozelsku, kde byli dáni do vagonů pro trestance. On sám byl od polských důstojníků oddělen a s jinými Němci později na zákrok německého vyslance propuštěn. Tento svědek tedy neví, kam oni transportovali, a o civilních osobách se nezmiňuje. Patrně tedy byly civilní osoby přičleněny k důstojníkům až cestou. Byl nám předveden svědek Kiseljev, který vypravoval celkem totéž, co bylo dříve uvedeno, o objevených hromadných hrobů. Když jsme mu položili otázku, kdo byli oni muži, které, kteří zajaté polské důstojníky prováděli, odpověděl po chvíli, jevrej, tedy židé. Tato odpověď mě překvapila, i když zněla jako výpověď Silvestrovova, protože se na ní rozmýšlel. Zajati důstojníci jsou střeženi v zajatických táborech, jak také vyplývá ze zprávy Ruské komise, opět vojáky a nejsou předáváni policií. Židé pak, jako všude jinde, konají vojenskou službu u všech druhů zbraní a není věrohodno, že by jich v Rusku bylo používáno jako popravčích čet nebo že by byli z fronty staženi k určení k lehkým službám, jako je střežení zajatců. Ostatně výpovědi těchto svědků jsou výpovědi svědků nepřímých, neboť nikdo z nich při popravách nebyl. Jest podivné, že německá zpráva, když si již dala tolik práce, nevypátrala a nevyslechla o někde deset polských dělníků, kteří v létě 1942 nalezli první hroby a neptala se jich, od koho se od nich dozvěděli a proč to tehdy neoznámili německým úřadům. Polští dělníci neměli přece důvodu věc zatajovati. Podivno je také, proč nebyli zajištěni a vyslechnuti rekonvalescenti bydlící v zámku a ošetřující personál, který bydlel vedle zámku ve zvláštním domě. Personál musel být dosti četný a není možno, aby neměl styky s obyvateli Katinu a sousední Kozí hory. Ti museli věděti, kdo hromadné hroby kopal a kdo je zahazoval. Vykopati tak velké jámy a ji 8 až 12 tisíc lidí nemohl přece udělat jeden člověk a provést ji to tajně. Tento personál, když se stýkal s okolním obyvatelstvem, zajisté by mu byl prozradil, co se v Katinské mese stalo, Neboť trvalo ještě více než rok, než Němci Katyn obsadili a personál tam až do té doby zůstal. Němci sice vydali výzvu k obyvatelstvu Smolenska a uveřejnili ji též v časopise Nový puť ve Smolensku, aby se přihlásil, kdo může poskytnout informace o vromadné vraždě polských důstojníků, ale výzva patrně neměla úspěchu. Svědkové, které vyslechla ruská komise, udávají. Světkyně Aleksejevová, Michajlovová a Konachovská souhlasně udali, že v Katinském lese, který také nazývají Kozí hory, byl štáb 500, 537. stavebního praporu celkem asi 30 Němců. Velitelem byl podplukovník Arnes, jeho pomočníkem nadporučík Rext a jako další důstojník poručík Hod. Tyto tři ženy byly přiděleny k obsluze mužstva tohoto štábu. Alexejevová udala – že koncem srpna a skoro celé září 1941 přijíždělo k zámku na Kozích hora, Gorách denně několik nákladních aut, která zastavovala kde si na cestě vedoucí od silnici k zámku na půl hodiny nebo na hodinu, neboť hluk jejich motoru umrkl. Hned bylo slyšeti střílení, rány padaly jedna za druhou, v krátkých, ale přibližně stejných intervalech. Potom střelba přestala a auta přijížděla k zámku. Z aut vystupovali němeští vojáci a poddůstojníci, vždy hlučně rozprávěli a hned se šli do lázně koupat. Potom začala pitka. Na uniformách dvou svobodníků vždy viděla stopy čerstvé krve. Když zámku přicházívala nebo od něho odcházívala, pozorovala nedaleko od cesty na několika místech čerstvě naházenou zem a místo to bylo den ze dne větší. Jednou, když se pozdržela, uviděla vésti zajaté Poláky. Ukryla se v houští a asi za 20 až 30 minut zaslechla výstřely. Podobnou výpověď učinila i Michajlovová a Konakovská. Ze svědků, které Němci vyslýchali a jejich výpovědi jsou výše uvedeny, byl zjištěn pouze Kiseljev a Zacharov. Kiseljev udál, že na podzim 42 její v Němci dvakrát zavolali na gestapo v Gnězdové a řekli mu, že v roce 1940 lidé od NKVD posílili polské důstojníky a žádali ho, aby to dosvědčil. Když mu předložili o tom protokol se slovy buď to, to hned podepíšete, nebo vás zničíme, zalekl se a podepsal. Později, když Němci pořádali zájezdy různých delegací ke katinským hrobům, byl nucen činití před delegacemi výpovědi, ale mátl se a proto odepřel mluviti byl zatčen a asi 1,5 půl měsíce nelítosně byt, až zeslábl, počal spatně slyšeti a nemohl vládnout ti pravou rukou. Pak mu pohrozili oběšením a proto slíbil, že bude vypovídat Vždy, když přišla nějaká delegace, byl vyvolán na dvůr a půl hodiny se musel učit i tomu, co bude říkat i o tom, jak v roce 1940 lidé z NKVD posílili polské důstojníky. Tuto jeho výpověď potvrdil vedle členů rodiny i traťmistr Sergeje. Svědek Zacharov přiznal, že řekl Němcům, že v roce 1940 vagony z Poláky skutečně s Polenskem projížděli směrem na západ, ale kam jeli, že neví. Na to důstojník, který ho vyslýchal, řekl, nechceli učinit ti výpověď po dobrém, že bude donucen násilím a začal ho tlouci gumovým obuškem. Potom ho položili na lavici a důstojník s tlumočníkem jej zbyli tak, až ztratil svědomí, eh, vědomí. Když přišel k sobě tu zastrašen a donucen bitím a hrozbary, hrozbami, rozbamy, že bude zastřelen, podepsal protokol. Ostatní světkové, kteří byli Němci vyslýcháni, buď zemřeli, nebo byli Němci odlečeni. Výpovědi těchto dvou svědků se tedy křižují a je proto jisto, že buď poprvé nebo podruhé nemluvili pravdu. Z výpovědi světků, které ruská komise vyslechla, je velmi důležitá výpověď světkyně Sašněvové, učitelky na obecné škole, která udala, že v srpnu 1941 k ní přišel polský důstojník a vypravoval, že Němci, když obsadili polský zajatecký tábor, zavedli v něm krutý režim. Poláky nepovažovali za lidi, všemožně je utlačovali a týrali a popravovali a proto se rozhodl utéci. Když druhého dne odcházel, dalí svou adresu do Polska na Lojek Jozef a Zofia, město Zamošč, ulica Ogrodova číslo 25. V seznamech zastřelených polských důstojníků je pod číslem 3796 uveden Lojek Jozef, poručík, jako zastřelený v Katinském lese na jaře 1940. Podle německé zprávy byl tedy lojek zastřelen o více než o rok dříve, než se setkal se Sašňovovou. Výpovědi svědků, které vyslechli Němci, jsou plny rozporů. Výpovědi svědků, které vyslechla ruská komise, jsou určitější a ač i z nich nikdo přímo popravy neviděl. Na čí straně je pravda bude dokázáno v následujících bodech. Bod 2 jaký mohl být motiv činu? Oficiálně se komise motivem činu nezabývala, nebylo to také jejím úkolem. Jen tu a tam byla o něm zmínka. Když jsme přijeli do Smolenska a byli uvítáni náčelníkem zdravotnictva tamnějšího okrsku Německé fronty, odpověděl na uvítací proslov nejstarší z nás, profesor Oršoš z Budapešti. Prohlásil, že byl v prvé světové válce čtyři roky v ruském zajetí, z toho deset měsíců pod vládou bolševiků. Naučil se ruskému jazyku a měl mnoho příležitostí poznat povahu i duši ruského člověka. Na základě svých zkušeností musí říci, že činu tak strašného se nemohl dopustit ruský člověk, nýbrž mezinárodní žid. Blíže však svůj názor nevysvětlil. Na mne učinil jistý berlínský žurnalista v Katinu dotaz, co říkal náš lid těmto hromadným vraždám. Odpověděl jsem upřímně a podle pravdy, že náš lid tomu nechce věřit. Na otázku, jaký je můj názor, řekl jsem, že šlo patrně o spouru v zajatnickém táboře, která byla takto potrestána. Žurnalista odmítl rozhodně tento názor a řekl, že to udělali bolševici z principu. Chtěl jsem mu namítnouti, že Rusové právě na jaře 1940 do kteréž doby klade se posílení polských důstojníků, skončili válku s Finy, že měli jako vítězové určité, určitě značné množství zajatých finských důstojníků a že nemáme nejmenších zpráv o tom, že by bylo, byli s nimi zle nakládali a že tedy nemůže jít i o princip. Bylo přece jisto, že německá propaganda by si, to, by si nebyla dala ujíti příležitost, aby tuto okolnost nevyužitkovala. A když finským důstojníkům nebylo ublíženo, proč mělo být i ublížováno polským? Uvědomil jsem si však, kde se nalézám a proto jsem nadále mlčel. Vždyť, kdyby mělo jít i o princip, že by se zajatci nebrali tak, jak tomu bývalo za dřívějších válek, proč by se bylo čekalo s popravou půl roku? Rusové se zmocnili východního Polska v září 1939. A podle Němců byly popravy provedeny až v březnu a v dubnu 1940. Čin sám ovšem musel mít nějaký motiv. Z historie víme tolik. Když se uklidnilo stěhování národů, dali se Němci v široké frontě na pochod na východ. Vznikl drank nach Osten. Každá jen poněkud organizovaná říše na východě byla Němcům na překážku. Proto s ní vyvolali války, jejichž výsledkem bylo, že polabské slovany vyvraždili a podunajské poněmčili. V širokém pásu od Baltu až Kádriji založili velké množství kolonií. Nyní v tomto Dranknach Osten pokračovali a není třeba ani citovat i Mein Kampf nebo výroky Hitlerovi a jiných ředitelů Německa, abychom zjistili, že i v této válce hleděli Němci získat na východě osidlovací prostor. Poněvadž osidlovací prostor bez obyvatelstva nikdy neexistoval, bylo nutno obyvatelstvo odstranit v tom třeba spatřovat motiv činu. Ze stanoviska ruského marně bychom po nějakém motivu pátrali. Bod třetí. Jaký byl význam popravených civilních osob? Mezi 4 143 mrtvolami popravených důstojníků nalézalo se také 221 mrtvol popravených civilistů. O těchto mrtvolách německá úřední zpráva pomlčela a ani nezjišťovala, jsou to rusové nebo Poláci. Mrtvoly civilistů nebyly nalezeny v jednom hrobě, ba ani na jednom místě téhož robu, nýbrž byly roztroušeny mezi popravenými důstojníky v různých hrobech a v různých vrstvách. Z toho vyplývá, že nebyli popraveni společně, nýbrž, že ke skupině důstojníků byla přičleněna vždy menší skupina civilistů. Důstojníci pocházeli podle dokladů u nich nalezených ze zajateckého tábora v Kozielsku, který leží 200 km jihovýchodně od Katinu, a proto se mohlo dotazem u tamního obyvatelstva civilního snadno zjistit, Zda v Kozielsku byl také nějaký koncentrační tábor pro Poláky, eventuálně výslechem železničářů, kdy a kam byli civilisté dopravováni. Tato okolnost je velmi nápadná. Poněvadž svědek Glézer se o civilních osobách nezmiňuje, zdá se proto, že šlo o zatčené domácí obyvatele Rusy, kteří následujícího dne po zatčení byli s polskými důstojníky posíláni na popravu. <kly> Za jaký byl význam Katinského lesa. Německé úřady zjistily na základě výpovědí světka Kuzmy Gofonova, Ivana Krivozarčeva i Michaila Šigulova, že v Katinském lese byli prý lidé popravováni od roku 1918 do roku 1929. Po té době do roku 1940 nebylo viděti žádných transportních vozů, které by do lesa jezdili. Až do roku 1931 mohl každý do lesa a děti, které tam hledali houby, při výpravovali o čerstvých náhrobcích. Je divné, že se tam nešli podívat i dospělí lidé, když tam byly náhrobky a do lesa byl přístup. V roce 1931 byl les oplocen a vstup do lesa návštěvními tabulemi zakázán. Návěstními tabulemi zakázán. V roce 1934 tam byl postaven velký dům, to je zmíněný zámek, který byl určen pro úředníky NKVD jako ozdravovna. Poněvadž tak velké množství mrtvol bylo kryto vrstvou písku, jen asi 1,5 metru vysokou, musel určitě zápach z rozkládajících se tisíců těl pronikat do lesa. Je proto více než podivné, že by tito úředníci nehledě ani na důvody estetické, byli dovolili udělat z lesíku, v něm se procházeli a hledali nabíti zdraví, hromadné popraviště a pohřebiště a znečistit si vzduch výpravy z mrtvol, když přece všude jinde na Rusku je tolik vhodnějšího místa. Za páté, jakými zbraněmi byli polští důstojníci popraveni? Velmi závažná a zajímavá je okolnost, že polští důstojníci byli popraveni projektily německé výroby. Vedle hrobů a ojediněle mezi mrtvolami byly nalezeny výstřelené nábojnice a v hrobě číslo 2 také náboje nevystřelené. Nábojnice měly na své bázi vyraženo GECO DD 765. Projekty nalezené v mrtvolách byly vypáleny z pistoly ráže T-765 a vzhledem k nálezu nevystřelených nábojů nebylo pochyb, že polští důstojníci byli postříleni kulomety z těchto nábojů. Kulemy, pardon, kulemy z těchto nábojů. Náboje tyto se vyráběly v letech 1921 až 1931 v muniční továrně Gustav Genshow et Company v Durlachu u Karlsruhe. Tato firma oznámila, že jde skutečně o náboje její výroby, ale poněvadž nebylo lze s následkem Versajské smlouvy žádné zásoby pořizovatí, Zasílala je prý firma do cizích zemí, mezi jinými také do, Pol do Polska, Baltických států i do Sovětského svazu. Náboje německého původu mohli se tedy dostat do Ruska nejen jako kořist po obsazení východního Polska v roce 1939, nýbrž i přímými dodávkami. Tento výklad je sice možný, ale nápadné je, že by byli rusové používali nábojů téměř 20 let starý. Rozhodně by bylo bývalo pro Němce příznivější, kdyby byli bývalí polští důstojníci posíleni zbraněmi ruské výroby. Vždyť Rusko má výborné krátké ruční zbraně Nagan, vyráběné v putilovských závodech, anebo alespoň, kdyby byli Němci zjistili, jakými pistoleny, pistoleny, pistolemi bylo vyzbrojeno NKVD, o němž Němci tvrdí, že se činu dopustilo. Ale ani toto nebylo zjištěno. Za šesté důkaz pětiletými borovičkami. Jako důkaz uvádí Němci také mladé pětileté borovičky, které byly nasázeny na nasypaných pahorcích. My jsme jich sami neviděli, neboť hroby byly již otevřeny. Nám byla jen jedna borovička ukázána. Řez jedné borovičky byl vyšetřen vertikálním iluminátorem. Zjištěno, že je nejméně pětiletá a na řezu blíže středu bylo lze viděti málo znatelný temnější pruh. Zavolaný lesmistr von Herf prohlásil, že takový bruch vzniká, když je růst borovičky něčím zabržděn, například přesazením, a soudil, že borovička byla přesazena před třemi lety. Sám však uznal, že borovičky jsou špatně vyvinuté, rostoucí ve stínu velkých stromů, mohl tedy být i tento druh zaviněn také vlivem jiným a nejen přesazením. Za sedmé, význam otvorů na šatstvu. Na šastu některých mrtvol byly nalezeny jednak kruhovité, jednak rozparkovité nebo i čtyřpaprskovité otvory. Ale na těle až na jeden případ poranění žebra, nebylo poranění v přílehlém místě téměř znáti. Němci tvrdili, že ty otvory byly způsobeny čtyřhranými ruskými bajonety, jimiž byly oběti hnány na popraviště. Ruské bajonety jsou sice čtyřhrané ale mají dlátovitý hrot. A poněvadž žádná zran hluboko do těla nevnikla, nejbrž sotva na kůži, se těžko tvrdit, že tyto otvory byly způsobeny tímto nástrojem. Proč by také byly některé otvory kruhovité, jiné rozparkovité a jiné opět čtyřcípé, když by byly způsobeny tímž nástrojem? Tím je tedy tento důkaz velmi nespolehlivý a padá. Za osmé, doklady u nalezené. Ze čtyř tisíc bylo u 53 mrtvou nalezeny různé věci, na níž bylo označeno datum nebo aspoň rok, a to čtyři kresby tuškou na papíře z daty 26. prosince 1939 a 15. ledna 1940 a dvě s rokem 1940. V dva kalendáře, v nichž byla zaskrtnuta data. V jednom 12. dubna 1940 a v druhém 23. dubna 1940. Tři pouza na cigarety s nápisem Kozelsk 1940. Dvě peněženky na jedné nápis Kozelsk 7. listopadu 1939, na druhé Kozelsk 1940. Celkem 45 různých dopisů, telegramů nebo ústřížků s nejposlednějším datem z 3. dubna 1940 a posléze deset časopisů s nejposlednějším datem z května 1940. Za nejzávažnější steklo dokladů považovali Němci deník Majora Solského, který byl veden do 9. dubna a v němž je uvedeno 8.4.30 odjezd ze stanice Kozelsk na západ, 9.45 stanice Jelnia, od 12. hodin stojíme na vedlejší koleji. 9. čtvrtý. Několik minut před pátou jsme probuzeni a rozděleni překládání. Máme přestoupit na auto. Kam dále? 9.4. v pět hodně ráno. Před hrozedněním nezačíná den dobře. Jsme překlázáni dovozu pro vězně. V oddělení jsou stráže. Přicházíme do lesa. Jakýsi druh ozdravovny. Důkladně jsme prohledávání. Hodinky, na nich čas 6.30 nebo 8.30 byl zaznamenán. Ptají se po stupních prstenech, odnímají ruble, pasy, kapesní dože. Tento deník jsem sám neviděl. Posledního právě popsaná stránka byla uveřejněna v Bílé knize. Je dosti podezřelý svým obsahem a v rozporu s výpovědí svědků i s jinými okolnostmi. 9.4. mluví o tom, že přišli do lesa v 8.30 ráno, ač podle svědka Silvestrovova byli do lesa odváženi večera v noci. Podezřelé je, že mohl být psán až do takřka do posledního okamžiku před popravou nemá uveden rok, nejbrž jen měsíc, den a měsíc. Má dvakrát datum, datumovou, nehledě k tomu, že deníky se psávají večer o událostech předcházejících. Také není podán důkaz, že byl psán vlastní rukou. Tak, vážení přátelé, to by bylo pro dnešek z tohoto všechno. Já si to tady musím označit, protože to mám na počítači. A musím říci, že v některých, jak to bylo ofocováno, tak v některých těch úsecích je to písmo nejasné, rozmazané. Takže příště mě nenadávejte, když to nebude přeštěný. Protože některé písmena tam nejsou vůbec přeštění. Takže to by bylo ode mne z první části publikace profesora Františka Hájka o Katyni všechno. A já se budu těšit na 19. hodinu, kdy tady bude jako hostem studia Beta Michal Semín.